Ahoj, jsem v kanclu s poslancem a teď se tady mám mluvit s lidmi. Takže já položím ten telefon, který mi pomohl k tomu, abych byl schopen vysílat a budu s vámi lidi komunikovat i přes ten chat nebo něco. Pozval nějaké přátelé. Sledující jeden, výborně. A, takže já bych se chtěl omluvit za pozdní start a chtěl bych se zeptat, jestli jsem slyšet. Tak asi jo, když vidím like. Výborně, takže jsem slyšet, takže vítejte v kanclu s poslancem. Bohužel to není z mého kanclu, protože se změnilo asi 20 věcí od té doby, co jsme to plánovali. Takže je to z hospody v Olomouci, která se jmenuje Zkouška a kde děláme pirátské schůze a scházíme se, takže je to skoro kancelář. Zatím, protože krajská kancelář ještě není zřízená, ale myslím, že se někdy dostaneme k tomu, že budu vysílat ze své kanceláře nebo z krajské kanceláře určitě. Ahoj, ahoj všem. A teď se podívám na ty otázky, co bych vám měl říct. Takže za prvé, co pro tebe znamenal a jaký byl vstup do sněmovny? Tak vstup do sněmovny pro mě bylo nějaké naplnění životních cílů, když to přeženu. V zásadě to byla možnost začít se podílet reálně na té politice skutečně nějakým psaním zákonů, kontrolováním toho, jak probíhá diskuze a čemu se věnuje pozornost a čemu se nevěnuje pozornost. Takže to je nějaká ta možnost. A jak se to stalo, proběhlo to celkem jednoduše, prostě tak, že Piráti byli zvoleni s obrovským úspěchem do parlamentu a i těch 8%, co jsme měli v kraji, tím pádem stačilo na to, abych se tam dostal, takže jsem vstoupil do sněmovny. Jinak jsem teda do sněmovny prvně vstoupil hlavním vchodem, když jsme tam šli 2 dny po volbách s Jakubem Michálkem registrovat náš klub poslanecký, tak tehdy jsem vstoupil do sněmovny reálně. Co bych ještě řekl? Tvoje zaměření ve sněmovně, výbory, komise, delegace, funkce. No, tak primárně jsem místo předseda sněmovny, to znamená, že ovládám nějaké jednání, řeším, co se bude nebo nebude projednávat, jak to poskládat, aby to mělo nějaký smysl a podobně. Aktuálně řešíme různé byrokratičnosti kolem jednání sněmovny, například, protože se podařilo svolat 2 schůze na jeden den a hodinu, což bude hrozně vtipný. Tady mám teďka otázku, co máme udělat, abychom měli slušného prezidenta, jít volit a vybírat mezi sebou nějaký kvalitní osobnosti, který stojí za tu volbu. To je celý. A říkat ostatním kolem sebe, aby šli volit, aby se na to nevykládali, aby si třeba udělali voličský průkaz, pokud to nestíhají, jako jsem si ho udělal já, prostě být politicky aktivní, to je celý. Co se týče nějakého mýho dalšího zaměření ve sněmovně, tak se budu věnovat otázkám volebních zákonů, změn ústavy a přímé demokracie, nějak si to budeme dělit mezi sebe a když na mě zbyde nějaký čas, tak se budu věnovat otázkám mládeže a spolkové činnosti, nějaký jako rozumný regulace, třídění, podpory. Ono tam teďka mluvil vlastně Babiš ve svým programovým prohlášení taky, že máme strašně moc neziskovek, asi tam do nich 17 miliard a nevíme do čeho. Tak by možná bylo dobré jako ukázat, že většinou sežere sport, něco zbyde na dobrovolné hasiče a na práci s mládeží nebo nějakou osvětovou činnost nebo demokraci nezbývá vůbec nic. Moje funkce jsou v tuhle chvíli zatím omezený, nejsem v žádných delegacích, nevím, jestli budu. Jsem v té komisi pro ústavu a teď jsem dostal na starost podvýbor pro udělování státních vyznamenání, což čekám, že bude hrozná prča a možná se dostanu ještě do podvýboru pro heraldiku, kde se přidělují obcím znaky a vlajky a do podvýboru pro práci s mládeží nebo tak něco. Takže tak. To jsem snad odpověděl na druhou otázku, nevím, jestli teď moc spěchám nebo ne. Kdybyste měli nějaké otázky, tak se ptejte v chatu. A co bych vám ještě řekl, další otázka je na moje oblíbené místo ve sněmovně.
To je těžká otázka. Asi moje kancelář, tyjo, tam je mi aktuálně nejlíp, tam je to prča. Většinou tam se scházíme a řešíme nějaké reální věci, jako nějaké analýzy. Mám tam svoji tabuli s úkoly a můžu se sledovat, jak to nestíhám, jak to nestíhají ostatní. A je to tam příjemný poměrně. Ještě jsem se jí teda dostatečně nevyzdobil, takže tam nemám ještě ani kalendář, obraz zatím není pověšený, hodiny mi nevisí, takže se nemůžu pořádně kontrolovat, ale kancel jinak fajn, místo předsednické. Ještě teda jedna místnost je zcela nezařízená, kde potom bude sedět nějaký odborný aparát, který mi bude právě pomáhat s těma věcma kolem té ústavy a podobně. Tak. A jestli ještě nějaký, pak jsou samozřejmě ty různý restaurace a podobně, a mě teda aktuálně nejvíc vyhovuje ta nejvíc obyčejná restaurace, kam prostě chodím na oběd. Máme k dispozici nějaký jiný místa, ale ty buď nemají takový výběr, nebo nejsou, nebo jsou jako moc nobl a je to hrozně divný třeba. Čili základní restaurace jedna, tedy ve sněmovní jedna, no vlastně ve sněmovní čtyři, ale je to restaurace jedna. Já to číslování nevymyšlel, tak to je asi nejpřemější. Co mi ve sněmovně chybí? Ježíš, já teďka dělám furt takový různý připomínky toho, když narazím na nějakou nedostatek a podobně. Třeba, když půjdete teďka na stránku PSP nějakou sněmovny na psp.cz, a tak si můžete všimnout, že záložce i logo malého lvíčka, tak to je díky mně, protože jsem si všiml, že v záložkách chybí logo, tak jsem napsal na informatiku, nebo ne, napsal jsem tajemníkovi stále komise pro práci sněmovny, protože ta komise se ještě nesešla, ale ten aparát sněmovní, ty lidi, co tam reálně jsou zaměstnáni, tak ti pracujou, tak kdyby jsem napsal, že mi chybí tady tohle logo a je tam logo. Takže super. Podobnou věc jsem dělal třeba jo, že tam máme koše na tříděný odpad, ale není úplně jasný, jestli se teda do nich třídí, nebo jestli jako všichni ví, co znamená to, že teda jeden schránka je žlutá, jedna schránka je zelená, jedna schránka je hnědá, jestli s tím nějaká vnitřní jako dohoda, to zatím ještě nemám úplně výsledky, jak to dopadlo, ale výsledkem bylo, že mi přinesli další koš na papír, no, což úplně nebylo to, co jsem chtěl. A pak jsem vlastně ještě řešil, co mi ještě ve sněmovně chybí. Možná někdy trošku jako nějaká racionální dohoda na tom, že nebudeme exhibovat a místo toho se rovnou posuneme dál a ušetříme si exhibici a v čase, který bychom strávili exhibicí, tak povedeme nějakou racionální diskuzi o něčem jiným. To by možná někdy bylo lepší, než jakoby obstruovat a podobně. Uvidíme třeba, jak to bude zítra, tady v této oblasti očekávám, že se nějaké dlouhé výstupy a podobně, které by se daly třeba možná líp použít k tomu, aby jsme třeba doplnili nějaký komise, kde ještě nemáme zvoleno, nebo aby jsme třeba projednali nějaký první čtení už nějakých zákonů. Místo toho, aby jsme se dohadovali dlouho o tom, že nedáme vládě důvěru. Protože všichni víme, že jí nedáme důvěru. Prezident je teďka určitě věc číslo jedna, souhlasím, Ladislave. To je teďka nejzásadnější věc, volba prezidenta, protože ten člověk, který bude zvolen, tak možná bude, možná nebude mít v rukou druhý pokus, částečně bude mít v rukou třetí pokus, ale hlavně by měl být tím arbitrem toho, že ústavní věci probíhají v pořádku a vzhledem k tomu, jako jak teďka společnost vypadá, co se děje s tou menšinovou vládou a podobně, tak nějakého arbitra ústavního pořádku a dodržování práva strašně potřebujeme. Někoho, kdo nebude ústavně kreativní, ale naopak jako bude sledovat tu literu zákona a ten záměr toho ústavodárce a sledovat to, že něco nějak funguje a to tak funguje dlouhodobě a jestli nějaká schoda, tak se to bude nadále dodržovat a nebudou se vymýšlet nějaké extra bušty, jako nekonečný počet pokusů a podobně.
Ano, do neziskovek a sportu jde spousta peněz, ale nikdo netuší, kolik přesně kam a jak se využívají, rozdělují, protože to rozdělují na několika úrovních. Není vlastně žádný zásadní třídění těch neziskovek, protože každá se věnuje několika oblastem, takže je to zavěšený pod různýma ministerstvama. Ty to samozřejmě spolu nějak centrálně nezdílí ty informace. Statistický úřad nemá žádnou kategorizaci těch spolků. Spolky nepřešly nijak na to, vlastně ten přerod, který měl přinést nový občanský zákoník, že se teda ze spolků nebo z občanských sdružení stanou spolky a vyškrtá se to, tak to se prostě vůbec nestalo, protože ty spolky to buď nezvládají, nebo se na to vybodly. Já znám několik spolků, kteří jako se těšili, že díky tomu budou zrušený a nebudou to muset řešit, a to se do teďka nestalo, takže je v tom bordel. Já tak mám jistou míru bordelu rád, ale potom ten stát jako neví, co dělá. Ve chvíli, kdy prostě máme tak silný sociální stát a tak strašně moc peněz se právě rozděluje skrze ty spolkové činnosti, nakupuje přesto stát ty služby, které chce poskytovat, ať už se jedná o výchovu mládeže nebo sociální služby, a přitom v tom nemá pořádek, tak to není v pořádku. Tak, další dotaz, podpora Pirátů Drahošovi. Teď je na to, myslím, nějaký podnět, nevím, jak je daleko, myslím, že už podporu pro rozeslání má. Když se podaří získat podporu k projednání, tak by se to mohlo stihnout tak, že se to projedná ten víkend, co budou volby. Reálně, jo? Protože do téhle chvíle nebyla touha to podpořit a my zase jako jsme strana fungující od spoda, a Drahoš není úplně jako dokonalý kandidát, to se musíme říct. Takže, že by nějak byl navržený předtím, to se nestalo. Já ho teda samozřejmě volit budu. Druhým to jako můžu říct naplno. Tak, podívám se, kdy mám další otázky. Víš, kdo seděl ve tvé kanceláři před tebou? Tak to náhodou vím. Přede mnou tam seděl pan poslanec Gazdík, který tehdy byl místopředsedou sněmovny, ještě tam po něm zbyly nějaký neopravený testy z matematiky, takže to jsme potom nakýblovali do krabice, poslali, nevím, jestli mi to dorazilo, doufám, že jo, i když to asi už moc ničemu nebylo. Co se týče toho, jinak tam nic moc nezbylo, po něm ty kanceláře se uklízejí poměrně hezky, takže tam to asi právě teďka zabydlu v nějakým obrazu svým, vím, že tam on měl jeden nějaký obraz, myslím, že nějaký pastel, já si tam věším jeden vlastně akvarel po dědečkovi, si tam budu věšet a pak nějakou fotku Olomouce, abych tam měl nějakou výzdobu. A jinak to nechám takový neosobní. Teda jinak tam pak věším takové věci jako pracovní tabule a flipcharty a hodiny a kalendáře, abych se kontroloval, že pracuju. Takže tolik k tomu, kdo byl v mé kanceláři přede mnou. Jak se ve své kanceláři cítíš? To už jsem říkal, ve své kanceláři se cítím dobře. Mám tam prostě fajn lidi a bude tam ještě těším se, až naberu ty další odborný aparáty takhle, takže to bude taková milá komunita určitě a budeme pracovat každý den, celý den, nejenom od úterý do čtvrtka. Jak to vyřešíme s těma dvěma schůzema najednou? To jako ještě nikdo neví. Dostal jsem teďka nějaký legislativní stanovisko legislativního odboru sněmovny, a který něco bude mít názor. V zásadě, zdravím do Uherského Hradiště, a v zásadě teďka jsou svolány dvě schůze na tu druhou. Myslím si osobně, že dřív by měla začít ta pátá, protože ta už je rozjetá, ta by se měla přerušit, pak by se měla začít ta šestá, kde bychom se domluvili snad na pořadu té šesté trochu, a nebo taky ani to ne, ale to by bylo špatně. Ve chvíli, se začne, by se měl podle mě projednat pořad té šesté, aspoň schválit a dát ověřovatel a podobné věci. Pak by se přerušila do jednání páté, aby jsme jako dokončili tu pátou, tu důvěru vlády. A to bude podle mě docela shoda na tomhle postupu. Ale budou tam snahy o dvě věci. Za prvé, aby nejdřív dojednal mandátový imunitní výbor. A pokud bude nutný na to brát ty přestávky, tak to může vyvolat strašný chaos, protože se udělá přestávka v páté schůzi.
na čež bude prostor začít u 6. pak se udělá jiným klubem přestávka v 6. schůzi a budou dvě schůze, které poběží vedle sebe přestávku, než by byla jedna přerušená. To se jako může stát, já u toho bohužel na začátku nebudu, takže to nemůžu řádně vytrolit, ale třeba se toho dočkám a někoho instruji určitě, aby tohle udělali. A pak je tam samozřejmě druhá věc, která se bude tlačit, a to, aby se zase hlasovalo ideálně o důvěře, teda o vydání panů poslanců Babiše a Faltýnka k trestnímu stíhání před hlasováním o důvěře. To se dá udělat buď tak, že se na začátku té páté schůze teďka znovu navrhne ten bod zařadit, to se podle mě stane, ale nepovede se to. A současně tenhle bod by se určitě měl zařadit do té šesté schůze a pak se budeme hádat o to, jestli se předřadí dopředu nebo ne. Takže záleží na tom, jako lidi budou nebo nebudou chtít se o tom dlouho dohadovat, záleží na tom, jak dlouho to bude blokovat ten mandátový imunitní výbor. Klidně se může stát, že prostě se to nedojedná, protože tam je poměrně málo času od té druhé do té 9.7. vlastně, kdyby se mělo končit. Samozřejmě je možný schválit, že se bude jednat po 7., pokud to nezablokují dva kluby, což se taky klidně může stát. Takže když bude jako síla, když bude blokační síla, tak je možný, že se neprojedná v zásadě nic, což by byla hrozná škoda. Proto bych byl právě rád, aby se projednali třeba nějaký jiný věci z té šesté schůze, které jakoby nehoří. Nebo naopak, které už jsou prostě projetý, protože tam jsou dva návrhy na změnu zákona o léčivech kvůli e-receptům a ty už prostě prošvihly termín, kdy se dají reálně dokončit, takže by se mohli zahodit. No. Zdravíme Janečku. Takže to byly tyhle dotazy a ještě mám někde jedny dotazy, pokud se nebudete ptát na něco dalšího. A to je, co se lidi ptali na skupině. Takže já se tam pokusím dostat, pokud mi to můj počítač dovolí. Já. Snad to bude. Co to je na událost, co se ptají, že? Tak, je tady dotaz, jestli je možná událost veřejně sdílet. Ale podle mě jo, ale ale nevím prostě, to si řešte sami. A pak je tady dotaz, co je na stůle z hlediska úprav ústavy, jaké jsou šance na jejich prosazení. Samotné ústavy nevím zatím. Zatím se nesešla ta ústavní komise. Budu se ptát, kdy se sejde. Za mě je určitě na stole se pobavit o jednodušší žalobě na prezidenta, čistě typologicky, protože aktuálně je nemožný podat. Protože potřebuješ vlastně ústavní většinu senátu. Víš co, já si skočím pro ústavu, když máme tenhle dotaz. Tak, omlouvám se, jsem zpátky. Tohle je moje revizní ústava s poznámkama. A co se týče změn, které jsou na stole, tak pokud se týče samotného jádra ústavy, tak jak říkám, jednak je to podle mě zlepšení volby prezidenta, tak aby tam nebyly ty články, které patří do volebního zákona, nikoli do ústavy. Jo, prostě. Že se to volí dvoukolově, že to trvá 14 dnů mezi prvním a druhým kolem a podobné věci. To nepatří prostě do ústavy. A druhá věc je, že teda ta žaloba ústavní je potřeba, to podává Senát se souhlasem poslanecké sněmovny, to znamená, potřebujete oba dva ty orgány, aby se usnesly většinou. A pak to ještě rozhoduje ústavní soud.
A prosím pěkně, v Senátu je na to potřeba ústavní většina na to přijetí a v poslanecké sněmovně taky. To znamená, žaloba na prezidenta je stejně náročná jako změna ústavy. Popravdě náročnější ten proces je trošku. Takže mi to přijde, že to je možná trošku moc náročný a že by se to mohlo zjednodušit. Mluvím o žalobě za vlezradu. Nemluvím teďka o žalobě za trestně právní věci, protože prezident není s tím odpovědný a má plnou tu, to je prostě nějaký mocenský nebo velmocenský a monarchistický relikt. A tam úplně nevím, jestli je to na stole to řešit. Možná by to bylo fajn, možná ne. To je asi otázka na jinou debatu, nemám na to úplně jasný názor. Co se týče ještě jiné věci, kterou jsem se chtěl... Jo, pak jsou samozřejmě ústavní zákony, které jsou na stole, a to bude určitě ústavní zákon o obecném referendu. A to teďka zuřivě diskutujeme vlastně v klubu. Zpravodajem toho návrhu, co předkládá SPD, je Mikuláš Ferjenčík, ne za klub, ale dokonce za ústavně právní výbor. Takže tohle budeme řešit, připravujeme náš vlastní návrh, asi do toho začleníme i lidový veto, budu muset zjišťovat, jaký je názor ostatních stran na lidové veto a to by se dalo takhle schrnout, co se týče těchto věcí. Nevím, jestli jsou ještě nějaký jiný ústavní zákony, které v plánu měnit, ale minimálně tyhle dvě věci určitě budou na stole a uvidíme, s čím přijdou ostatní. Kontrasignace a amnestii, já myslím, že amnestii kontrasignuje vláda, akorát oni to vždycky to tak nějak vzdají. Já se podívám, jak je na tom prezident. Pověřuje, odpouští a zmírňuje tresty. To je amnestie, nikoli abolice. Vrchní velitel pověřuje, odvolává, jmenuje soudce, nařizuje, aby se trestní řízení nezahájilo nebo bylo zahájeno, aby nepokračovalo, má právo udělit amnestii. Tak, prosím pěkně. Ano. Čili amnestie anebo ukončení trestního řízení vyžaduje spolupodpis předsedy vlády nebo jím pověřeného člena vlády. A za tyhle věci je zodpovědná vláda a měla by to dělat ve sboru. A to, že se to tak nedělá, nebo že se k tomu ta vláda potom nehlásí, tak to je prostě chyba nějakého našeho zvyku. Čili amnestie je kontrasignovaná. Jo, přesně tak. Za rozhodnutí prezidenta republiky, které vyžaduje spolupodpis předsedy vlády nebo jejich pověřeného člena vlády, odpovídá vláda. To znamená, amnestie a zastavení trestního řízení má schválit vláda na plénu a pak to má podepsat pověřený člen vlády a s ním i prezident. Tam je dvojitá kontrola. Jo? Je možná otázkou, jestli tyhle pravomoce nemají být ještě kontrolovaný nějakou jinou mocí, ale tam podle mě se dostáváme právě k tomu, že ta ústavní žaloba by měla být jednodušší, protože nemůžete zase kontrolovat furt všecko. Ty moci mají být sice vzájemně vyvážený, ale mají být taky samostatný. A tohle je jako bod, kdy výkonná moc svýma oběma dvěma hlavama zasahuje ve sboru do moci soudní, ale k tomu to tam je, myslím. Jo, tam jde o to, že pokud by ta amnestie asi už byla moc široká, tak je to prostě narušení právního státu a má se to řešit na jiné úrovni. Nevím. Tak, ještě nějaké otázky? Tak.
přemýšlím, co se dneska bude řešit. No, jinak jsem se dneska vrátil ze státní návštěvy na Slovensku, ze které jste možná viděli nějaké přenosy. Bylo to fajn, Slováci jsou milí a přívětiví a pohostinní a všechno. A budeme s nimi sdílet nějaké informace a znalosti ohledně toho, jak se upravuje jednací řád sněmovny a podobně. Takže, protože tam mají nějaké zkušenosti, naopak se budeme vyměňovat asi nějaké znalosti ještě ohledně regulací politických stran, protože oni se chystají v nějakém zásahu, takže tam by bylo zase dobrým jako říct, protože už jsme si provedli nějakou úpravu volebního zákona, která nebyla úplně idealistická třeba, co se týče dohledu nad kampaněma a financování politických stran, tak tam jakoby jim říct, které věci jsou příliš excesivní a podobně. A zdraví. Co jsem mluvil? No, se Slovákama čil nějaký to a pak se samozřejmě mluví o tom, že bychom měli mít víc v našich veřejnoprávních médiích slovenštinu, aby naše děti nezapomínali, ako se hovorí. No, takže to je otázka, já bych byl spíš pro nějaký jiný postupy, respektive to, že to bude v nějaký televizi. Dneska už tím, myslím, konzumujeme ty média jinak, tak je otázka, jestli to něčem bude. Samozřejmě, kdyby na 24 běžely večerní zprávy slovenské televize, tak by to možná bylo poměrně zajímavé pro spoustu lidí. To si dovedu představit, že jako takové rozšíření obzoru i vedle, když tam běhává prostě filmový týdeník a retro a nějaký pohled 50 let zpátky, tak nějaký pohled takhle 100 kilometrů vedle by taky nemusel být úplně marný pro nějaký rozšíření obzoru. Senát rada starších mohla by si pozvat prezidenta k obhajobě na plénu. Ale jsem jen blbý logistik. To určitě ten Senát může. V zásadě ve chvíli, kdy ten Senát má právo podat tu žalobu, respektive projednat podání té žaloby, tak bych docela předpokládal, že se tomu pozve toho prezidenta a ten prezidenta může přijít a vystoupit. Jo, nemá tu povinnost, podle mě asi, ale slušný prezident asi, když ho žalujou, tak by asi přišel se bavit s tím Senátem. A právě proto bych třeba chtěl, aby tam nebyl nutný ten souhlas té sněmovny, aby jenom ten Senát samostatně podával tu žalobu. Třeba tou 3/5 většinou, to si dovedu představit, ale jenom ten Senát. A tím by se to zjednodušilo, ten proces, učinil by se možný. No, o čem jsem mluvil. Státní návštěva Slovenska. A bude se slavit 100 let a 25 let a všechno. Na to se připravte tenhle rok, že proběhne spousta velkých oslav. Jsem tam potom taky nanesl ještě možnost, že by vlastně ta výměna kulturní a jazyková probíhala na úrovni vlastně mládežnických organizací a odborných soutěží. To mi přijde užitečný, že prostě studentské odborné činnosti, různá kola nějakých dětských olympiád a podobně by prostě mohly probíhat jako v nějakém úrovni prostě potom společně, kdy ty finálové týmy se střetnou nebo si pozvete toho nejlepšího z druhé strany a máte nějaký srovnání. A co bych vám ještě řekl? Ještě to má běž 12. Ještě máte nějaké otázky na mě? Posledních 9 sledujících. Jo. Díky, tady slušný prezident se nebude muset zpovídat. No tak to už záleží. To už záleží, jestli je nebo není slušný. Tak. Zajímá ještě někoho něco k tomuhle týdnu ve sněmovně, nebo k minulým týdnům, nebo k tomu, co se blíží? Co bych vám ještě řekl? Já teda mám v kanclu strašně jako spoustu věcí, protože jsem ten místopředseda sněmovny, tak ho mám velký a
tak. Mám tam samostatnou kuchyňku, ale to mám strašně daleko na záchod, jsem zjistil, nejdál ze všech, což jako nevýhoda mé kanceláře. Ale vlastně já mám od baráku přidělenou asistentku takzvaně, takže nemusím mít asistenta na tohle, takže si nabírám lidi jakoby na odborné činnosti. A co mi udělal největší radost za dobu mého působení v PSP ČR? Asi ty jo, jak jsou tam ty lidi, co jsou jako nepolitičtí, ale co jsou tam ten aparát, tak jak jsou v pohodě všichni prostě. Jak to berou lidsky, jak to berou zodpovědně, jak vlastně komunikujou, vyjdou ti vstříc, počítají s tím, že tam prostě je 120 zmatených duší, který tam v životě nemůžou nikde trefit a neví, jak to probíhá a podobně. A jdou ti naproti, pomůžou ti, když máš dotaz, podnět, všecko, tak se to řeší hned, okamžitě, střelbitě prostě. Akorát někteří prostě poslanci občas jednají rychleji, než je stihne někdo dostihnout, takže pak vyhlásíme dvě schůze na téže čas. A to, a je to v pohodě. Jak snášíš sedět vedle Tomia? Já jsem to klidný, pohodlový člověk, já nemám problém sedět vedle Tomia, on tam pracuje, já tam pracuju, musíme spolu fungovat, to je prostě nějaká kolegialita základní, která musí existovat. Samozřejmě se ve spoustě věcí neschodneme, ale když tam prostě někdo jiný blbě kecá, tak se shodneme na tom, že tam třeba někdo blbě kecá. Jo, to tam bývají takové výstupy, ať už s ANO, nebo někdy třeba z ODSky, nebo takhle, kdy prostě potom se tam tahají jako ty zemřelí kdy. Které dny v tomto týdnu bude zasedat sněmovna? Úterý dál, bude schůze sněmovny naplánovaná úterý, středu, čtvrtek a pátek. Tentokrát by mělo proběhnout základní, obyčejný zasedání sněmovny. Pokud se nepodaří udělat nějaký totální myšmáš, jako třeba, že se zahájí 6. schůze, pak se přeruší, dokud neskončí 5. a pak se bude pokračovat v 5. a ta se odročí na příští týden a v tu chvíli sněmovna nebude zasedat, ale to se nám doufám nepovede, něco takového. Takže aktuálně je to tak, že by měla zasedat v zásadě celý týden a stejně tak příští týden by měla zase zasedat od úterý do pátku. Takže sněmovna bude zasedat od rána do večera teďka a doufám, že něco projednáme skutečného. Že se dokončíme to zabývání se sami sebou, provedeme ty volby, které se mají provést. Doufám, že dokončíme všechny ty vnitřní záležitosti, nevím, jestli jsou ještě naplánovaný nějaký změny v orgánech za nějaký bývalý ministry. Doufám, že tenhle týden dokončíme tu důvěru nebo nedůvěru vládě respektive. A doufám, že se dostaneme přes ty první čtení, doufám, že se dostaneme přes nějaký zprávy, které tam jsou. Je tam naplánovaný nějaký druhý čtení zákona, nějaký třetí čtení. Vlastně tam bude zákon o léčivech, konečně tam bude, kde se mají ty e-recepty nějak posunout, možná snad schválí a třeba bys to mohl tenhle týden nebo příští týden poslat skutečně příště asi až do Senátu. Nějaký opravy zákona o léčivech, takže schválíme náš první skutečný zákon příští týden a taky jsou tam nějaké věci ke schválení v prvním čtení, ale nejsem si jistý, jestli projdou nějaký návrhy od ODSky. To budeme probírat zítra na klubu. Příští týden by se tam mohli, když nevím, jestli vlastně 6. schůzi dokončíme tenhle týden a příští týden budeme začínat 7. nebo jestli 6. schůze bude i příští týden. Vzhledem k tomu, že ta 5. není hotová, tak si myslím, že příští týden bude ještě pokračovat 6. A dovedu si představit, že se skončí někdy v půlce týdne a 7. se nebude začínat, protože ještě není svolená. To záleží vlastně na tom, jak to bude vypadat v úterý příští týden, respektive jak to bude vypadat ve středu, protože ve středu je svolaný organizační výbor, myslím, kde to bude řešit. Tak, mě zbývá 5 minut, poslední dotazy a pak musím jít vlastně na setkání s voliči tady v Olomouci. Thank you.
Tak, žádné dotazy, tak já se asi rozloučím, jestli vám to nebude vadit. Omlouvám se, že to šlo pozdě, omlouvám se, že to bylo krátký, zatím se to učíme. Je to takhle narychlo, protože já jsem vlastně ani ne hodinu a půl před začátkem jsem dorazil do Olomouce, ještě jsem si musel vyzvednout nějakou poštu, kterou mi posílali do kanceláře, a protože mám v kanceláři ještě schránku, tak to prostě přišlo na poštu, na tu, nevím, proč mi někdo posílá věci ještě to, do kanceláře, kde nejsem, papírově, a chci, abych odpověděl rychle, to je úplně nepochopitelný. A právě budeme řešit kancelář, budeme řešit, co se dělo s lidma a třeba jak tady dál v komunálních volbách. Takže se mějte, ahoj, a já končím.